No. Co to? Muslimové, jo! Kataláni, katové! Já mě to nikomu neukazuju. To mě ještě zavřou, ty vole. Jo, lidé malnice, víš? Arabská mešet. Salam alejkum, alejkum salam. Jsi půvabná s těma ponožkama. Potkaj můj pana. Počkej, mám kalotky, nemám kole, píčik nemám. Nebudu. Jak jsem udělala, ať budu hajla ještě týden nemám. Já jsem si to znal, ty vole. To je lepší dá slivice, no. To není možný, ty Trošku ti nalejou. Pokoj, to nechci. Radši to zřeč. Ani vidět, ani ředěný. Pak už mi poteče Teda podrašová. kolobas. Ty vypadáš. Ne, fakt, jak vypadají na moc lidi originál, fakt. Na tomu věřím. A on furt, to ze mě dělá, byste nechtěla, ať se to moc dává, já za vás. No. Chudák ještě pokajmu, ten by nešel do práce ani příští týden. Nešel, no a co mě do toho? No, nešel chudáček můj. Ale věděli bychom, že jsme sourozenci. Můj jediný! Čikiriky mu kamu, čau, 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 kamu. Čekaj, dělám katalána. Jak si lízají koule farehoni. Ty pičo, to je třevil, jak si hlušec líže koule. Ty vole, z požáku spadnou do taky díry, tak to je konec. No, si dopad. No, vidí večer. No co večer? Jak si líže koule faraon. No, co ti jde? Ty, kdybys to tady měl a ukázal to tam dětkovi, bys viděl, jak by mě hned chtěl za ženu.